Ty natočíš? Já už to natočím. Čus, já jsem Hana. Ahoj, já jsem Kaťa. Ahoj, já jsem Luzka. A jsme tým Karamelkový. Čau, já jsem Hana. Ahoj, já jsem Kaťa. Čau, já jsem Luzka. A jsme tým Karamelky. Já myslím, že dobré. Známe se 7 let, už od střední. A hádáme se už u debilního videa, takže na Realtoru bude vážně sranda. A na Railtour? Jsme narazili loni, jak jsme jeli na výlet na náklo. Jsme Lucku naučili spát pod stanem. Přesně, bylo to pro mě velice náročné, ale co? Zvládla jsem to. Takže souhlasila s tím, že bude náš třetí člen týmu. Jedeme to úplně poprvé a řekli jsme si, že nebudeme stresovat, pojedeme prostě čileček. Pivo poteče proudem a spát budeme v hamakách, teda přesně. Pokud najdeme nějaký stromy. A pokud je hlavně postavíme, že? Přesně tak. Stromy? Ty hamaky! Jsme jediný ženský tým a náš kápo je Hana. To jste si vybrali tu správnou, protože absolutně neumím jezdit vlakem. To žádná z nás. Těšíme se na 10. jubilejní ročník. Sorry. Počkej, Čivajna. Ještě jednou. Kapka. Řekla karamelky. Karamelkovi. Víkou, to svrdí nohy. Ne. Ne, svrdí nohy.